Co, jak se cítíš? Je mi vedro. Já mám celý, takže já s ním musím to nechci. Tady už máte koně za mnou. Super. První varianta. Čau, tady to je, vítám vás u nového videa, dneska to bude zase celý den se mnou, mám před sebou celkem navitej den, před chvilkou jsem stál, teďka jedu na trénink si zacvičit a zaběhat, pak mám ještě, mám se rozpájou různé další věci a hlavní plán dneska je koně, jedeme na výšku s pájou na koních, takže na to jsem mega těším, byl jsem teprve předtím jednou v životě, když jsem byl malej, takže to bude, si myslím, zajímavý, všude tam vás vezmu a já už teďka valím na trénink. Většinou takhle ráno vůbec nestíhám a ještě jsem nemám vůbec hlad, nechce se mi prostě nic jíst, nemám moc čas si něco připravovat k jídlu, ale potřebuji dostat před tréninkem do sebe nějaký ty živiny, abych měl ten trénink energii, takže to řeším Gajou, která mi dodá všechny tyhle živiny, které potřebuju. Rychle se připraví, jenom si doma namíchám a po cestě na trénink si ji vypiju. Tím, že se vlastně rozpouští ve vodě, tak je pro moje tělo hrozně rychle a dobře stravitelná, takže můžu pak jako být skoro hnedka na ten trénink. No, takže to jdu přesně udělat teďka, jedu na trénink, vypiju si Gaju a pak budeme cvičit, no. Úplně jsem vám zapomněl dodat, že kdybyste Gaju chtěli taky vyzkoušet, tak můžete i se slevou díky mně, použijete kód Mandis10 teďka Mandis15 to bylo přes víkend. Teďka Mandis10, máte to pod videem, tam to všechno najdete, všechny odkazy, kódy, co potřebujete, takže tak a já už jdu fakt cvičit. Už mám po tréninku, bohužel žádný záběr nemám, protože jsem neměl žádného kameramana a soustředil jsem se na trénink hlavně a teď už jsme v krámu a jdu skoupit čepici, protože můj mulet, jak jste si mohli všimnout, prostě vypadá mega dobře s čepicí, takže se jdem podívat na nějaký čepice. Vzvedl jsem tady páru. Pozdrav, ahoj, Lagisku. A jdem koupit čepičku. První varianta. Mulet prej vyniká hodně. Takže tohle asi vemu, no. Ne, asi ne. Asi by to chtěl nějakou zkušenostem. V prvním krámě jsme neuspěli, neměli tam žádnou křetovku dle mých představ a teď jdeme na nechty. Takže jdem se pomodlit, ať to zvládnu. Prej je to jenom sundaj a půjdem domů, takže za to nebude bolet, no. Ale víte co, prostě pája se mnou jezdí na motorky, takže já s ním musím na nechty. Další. Pane, to úplně jako nesedím. Pane, to jako není on čo. Takhle jsem trošku jako mega mysl zase. Asi nic. Asi na to kašlem. Jsme po jídle. Nechty máme taky sundaný. Vzal jsem to, bylo to náročné, ale dodržel jsem to tam. Hrál jsem hru a jídlu jsme si dali, já jsem měl sušený hovězí s rýží, byl mega dobrý. Pája si dala pokéčko s kuřecím, takový slabší, ale tak. A teď jdu těm domů a jdu posekat zahradu. Tak jo, dámy a pánové, už jsme doma. Poslouchejte, plán je následující. Už jsem si vzal plavky, Pája taky, protože se půjdem koupat, protože je bedro jak blázen. A nejdřív musím posekat zahradu, takže teď jdu posekat zahradu. Pak po posekání skočím do bazénu, pak už pojedeme na ty koně. Ale ještě jsem vám chtěl sdělit, že čepici jsem si žádnou nekoupil, zůstanou u mých starých dobrých čepic, co mám rád. A ještě jsem vám chtěl sdělit něco o tom ranním tréninku, o tom jsem vám vlastně vůbec nic neřekl. Byli jsme běhat nějaký kopečky, pak jsme byli cvičit, byl jsem vlastně u Ivana Svědíka. Tam chodím také trénovat, ty mi pomáhají s přípravou vlastně mimo motorku, strašně moc mi pomohli vlastně s návratem po té operaci, s různýma cvičeníma na tu nohu, abych se dostal prostě do té formy. Myslím, že i kvůli tomu jsem byl vlastně dřív na motorce, než bylo plánovaný podle doktorů, takže jim za to velký díky. Teď už jdu posekat zahradu. Jak možná víte, vystudoval jsem Gimpl a prostě jsem se nudil, tak jsem programoval a naprogramoval jsem náš traktor. A prostě má autopilota.
takže máme traktor na sekání a má autopilota, takže sledujte to, jak jezdí náš traktor sám. Jak vidíte, traktor seká úplně sám a jediný co, tak neumí zatáčet. Takže... Osvěžení, můj autopilot úplně stačí. Tak jo, máme posekáno. Samozřejmě s autopilotem to byl naprostý prank. Umí jezdit sám jenom, prostě když se zaradí kvalt a jede sám. Takže takhle. Musím teďka osvěžit, trošku si opálit kůži a jedem na koně. Metu, vzal jsem si klobouk jako správný cowboy, ale úplně jsem zapomněl, že budeme mít helmu, takže ho můžu zase sundat. Tady už máte koně za mnou. Let's go. Tak já se těším. Tak hele, ten bude pár půl. Hodíme tady lehký interview s mým koníčkem. Jseš to? Máš rád kamery? Ne? Nemáš? Nemáš rád kamery? Tak mě nekopej, jo? Já natáčím na YouTube. Budeš na YouTube, budeš slavný, co nám to říkáš? Těšíš se? Tak jo, tak natočíme něco. Tak já už tě nechám, jo? Dobře, OK. Možný se stává, nebo možný, nemožný se stává skutečností. Co dělá s těma nohama? Ne, nic neboj. On jenom jediný co, tak prostě on se bude trošičku ošívat, protože tam jsou mouchy, tak ho to trošku jako znervozňuje, ale je fakt hrozně hodný, nemusí se bát. Ale úplně koňař. Jako vypadá to, že jsem to někdy dělal, ale ještě jsem to někdy nedělal. A když tak jenom jediný co, tak jestli můžu být jako rejpal, tak ho takhle čistě jakoby tím kartáčem po směru jakoby jak rostou chlupy. Jo. No. Takže tohle je můj kámoš na dnešní jízdu, jmenuje se Grant, je docela velký, a tady je to nějaký stařec a je to docela kámoš, takže... On ti ukáže, jak je starý. Takže to bude dobrý. On to umí rozbalit, vy? Dělej kámoš, to dělá mi takové dobro. Takže jim mu pohodě. Ano, a on už ti dává sám, super, nemusí se bát. Hezky. Tak, super. Mhm. A jemně to tam dávej, jo? Pomalinko, ať se toho nelekne. Tak, super. Tak co, jak se cítíš? Je mi vedle. Ukaž mi tě. Ne, jdeme sedlat. No tak mi představ tvýho koně, ne? Jdeme, posedlat. Tipa. Super. Čau. A vždycky se to dává, většinou se to dává výš, tak se to sedne zpátky. No nic, můj kůň je lepší, takže jdu zpátky k mýmu. Mám helmu, jsem si dám kamerku a snad mě uslyšíte a budete mít ty nejlepší záběry. Ale těším se fakt, takže jdeme na to už. První lekce, jaký jsou pocity? Jak se cítíš? Super. Ne? Je bedro, ale jako fajn. Velké teplo, ale je to dobré. Jdeme se rozjezdit tady do haly, dáme takový warm-up a pak půjdeme normálně do přírody, pořádný rejs dát. Vládneš dát nohu do toho třmenu? Jo? Jo, zkusíš? Tak. Raz, dva, tři. Dobře. Paráda. Prošlápnutý paty, rovný záda, brada nahoru a povízím obě holeně. Jedu na koni, jedu na koni. A ruka dole.
Super, klušu. Super, majorka dole. Bezva. Já si vítám. Já se asi nějak bálo držel nohama. Ty nedržíš nohama vůbec. Super. A pota. Co to znamená? Zmačknu ho. Aha. Bezva. Pohleďte. Ale dobrý. Nezvládný. Oh, nice. Ano. Tam běž, že? Tak běž tady. Hej, stůj. Už jde, hele, už jde, už ho mám pod kontrolou. Jdeme, krátíme. A povídejte. Tak výjížďka nevyšla, protože koně nespolupracovali. Dala nás nějaká bouřka asi. Takže jsme zpátky v hale. Určitě to bude tou bouřkou a ne náma. Teď. Super. Odlehčený set, paráda! Ještě zaber pravá bota, hop, ano, výborně, hezky. To je dobrý, jako takhle, jako na začátek nedokáže nikdo jako dlouho cvála. Čo padám? Dobrej, ty měl taky pochval, já jsem taky dobrý. Super, a nech ruku dole. V klidu. A tělo pájo. Super. A přechod. Výborně. Hop. Bezva, udržuj botu. Nekecej, on jezdí fakt sám. Holky nechal v závěsu. Hezky, jdeš docela rychle. Pecka. Takže, pocity? Jsi zůstanou motorek. Ale dobrý. Nevěřila bych, že bys toho tady odsválal tolik teda. Já jsem něco jiného, ale bojím mě to. Je to docela náročný na ty nohy. Je to náročný, veď? Jsem přiznat. Takže jsi byl aspoň trošku zadejchaný. Jo, teď jsem se spotil tady v té hale, tak jsem vždycky půjde. Ne, fakt super, dobrý, dobrá práce. Děkuji. A Pája taky, Pájo super jako. Skvělý, taky nebála se cválat vůbec. Padnout oběma nohama na zem. O, tak vidíš, hezky. Paráda, hezky. Zdarec ve bloudi. Ty krása, dobrý hrb. Zdar. Je to za náma, jak můžete vidět, přežili jsme to ve zdraví, nic jsme si nezlomili, nikdo nespadl z koně. A za mě, jakože super, a jsme tam rozcválali, to je ten nejrychlejší běh na koni, si myslím, co jsem tak pochopil. Takže za mě spokojenost, je to celkem náročný. Dost. Celkem jsem se i spotil u toho, takže tak, a za mě jednička, děkujeme moc Týnce, která nás tady dneska... Taková, tak jako... Přesně, ano. Tak fajn. Takže takhle od nás a pro tohle video je to taky všechno, takže zase trošku něco jiného, bez motorek, motorky... Já jsem si roztrhl na romek a ztratila gumičku. Takže dejte like na zlepšení návady, aby páje. A no, protože je to všechno, vyměnili jsme prostě motorky za koně a příště zase se vidíme na motorkách. Zítra jdeme na Mrčer Flat Track, takže doufám, že tam jedu vyhrát a minimálně potrápit kluky, když ne vyhrát. A už je to fakt všechno, takže dělejte, sdílejte, lajkujte a vidíme se dalšího videa. Čau, čau. Čau.